klasickou klávesnici, tady mám takovou klávesnici a tady mám, jožiš, tady mám vstup tedy pro stylus, tak vyzkouším, jak si porozumí s češtinou a s mým šíleným škrabopisem. Tak napíšu prvně něco jednoduchého, třeba Jakub, jožiš, to je hruza, ale dobrý, dál to, smažu. Teď to zkusím napsat psacím. Jakub. Dobrý. Teď ovšem něco mnohem těžšího. Klobouk. Dobré. Mažu. No ale teď naprostý Brutus, totiž mé příjmení. Čížek. Čížka. Ještě jedno. Čížek. Prosím, prosím. Dobrý. No, ale teď to zkusím psacím. Čížek. Dal to, výborně, přestože to byl skoro těsnopis. Jak se máte? Ale jak sama, fuj. Jak se máte? Prosím, prosím, prosím. Dobrý. Já se mám dobře. Ježiš, nemůžu psát, ale dobře pochopil, že jsem idiot. Tak. Brno. Praha. Pardubice. Výborně. Prahu, Praha. Sněžka. Jož, už měla držka, no. Tak ona to vyjde na stejno. Ostrava. Ostara. Ostrava. Dobrý. Zadek. Klobouk velkým písmem, ale tady to do malýho. Pendelka. Překvapilo mě to, že to funguje docela dobře. S troškou cviku bych se na tom asi napsal, naučil psát poměrně dobře.